Vlastně vím, pro co jdu. Ne, popovaž se! Nepopovaž se! Stoře! Já si čemu střelil nohu, ty nemáš nohu! Čus, já jsem Čemuš Amerika a dneska tady mám další videjko, tentokrát jsem byl gamer! Ahoj, čau, zdravím všechny! Dneska, dneska tu máme po dlouhý době minihru Who's Your Daddy, ale v Minecraftu. A to bude, já si to pamatuju před třema rokama, když jsem to točil, tak to bylo fakt jako něco epického. A já už vidím, že prostě zrovna gamer by se teda fakt jako líbit bude, já už to plně vidím. Já si tu hru taky dost dobře pamatuju, já jsem ji taky točil hrozně dávno. Právě. A tady ten pokoj, si pamatuju, že tam byl, že se chodilo potom po nějaký cestě a musím teda pochválit ty obrazy. Ano, přesně tak, Pepe. Jsou skvělý. Ten jsou melon dobrý. S těma brýlema je asi lepší, nejlepší obraz těch, co tady jsou. Ale tak asi se do toho můžeme pustit, kocoure. Můžem, ale on ještě potom ještě víc těch obrazů a tam dokonce i funkční akvárko, co tak vím, takže no uvidíš, je to tady fakt hodně, je to obří zahrada, jo. Takže, no, dobrý. Hele, co chceš být jako první, řekni jednoduše. Ty jo, nevím, můžeme si střihnout, ale kdo by si chtěl. Tak do chatu na teď a odešleme odpověď, kamenušky, papír dáme, jo? Jo, dobrý. Tak schválně. 3, 2, 1, teď. Ne, vážně! Okej. Dobrý, já jsem napsal další můžeme? Text. Jo, 3, 2, 1, teď. Okej, okay, tak jo, tak takže, si vyber. Takže si... neřekli moc, co si střídáme. Měli jsme se asi ujasnit. Okej, okay, tak já jdu sem. Já budu děcko na začátek. Okej, okay, zavírám to. A mamka bude doma ve 4. A jdem na to. Jo, jsem tady normálně měl... Ježiš. Já už vidím svoje vlastní děcko, teda i to teda musím říct, že to jako hodně špatně vidět, teda jako to dítě, ale jo, vidíte ho tam dole prostě. Má fakt... No tak to počkáš, uvidíš mě teda. Máš taky tak hnusný oči jako já? Počkej, já... Takový... No ono je to celý takový trošku divný. Počkej, kdeže seš teďko? Kdeže seš... Je! Počkej, ty mě vidíš? Jo, dej si F5. Rém si prostě tady, no, xylofon. Ježišmarj, ne, počkej, ty mi chceš jako... to dítě je fakt extrémně divný teda. No, ty oči jsou dobrý, no. Počkej, já se ti to vzal? No, ty... No normálně nechápu, že někdo dokázal udělat něco takového v Minecraftu, to je šílený. Právě, je to šílený. No dobře, tak jako mým cílem je teda samozřejmě se zabít, takže já jako jdu utíkat od tebe teda, no. Počkej, jako se zabít? No, že v Who's Your Daddy přece to dítě se má zabít. Jo, to už si nepamatuju úplně. Já teďko nevím, jestli bude fungovat tady ta sprcha, jestli se můžu utop... Co to máš v ruce? Co jsi to měl? Tady jsem ti sebral savo. A potom nějaké pití a prášky. A nechceš mi to savo dát? Ne. Počkej. Nechceš mi říct, že jsi skočil do záchodu. Jo, dobrý, už. Počkej, já jestli to funguje. Jo! Cože? Já jsem v kanálu! Kam jsi zmizel? Já jsem v Jako fakt? Já nechci nic říkat, ale to, co tady v tom kanálu je, tak většinou bejvá jako z toho záchoda, no. Já jsem našel pistoli. A já to slyším, jak tam střílíš. Kámo, ty obrazy tady, to je šílenost, co tady je. Já reálně teďko vůbec nevím, kde... Co jsem to tady našel? Já mám Rainbow Potion? Kámo, já vím, že tady bylo auto. To je věc, co no, si pamatuju. Jo, to tam je garáž přímo, že to, můžeš si vzít prostě klíčky od auta a s tím nabořit tam. Ale... hele, já kdybych se pokusil dostat nějak nahoru, tak já bych ti ukázal... Jo, já jsem u toho auta. Já bych ti ukázal duhový dítě. Já, že jsem vypil nějaký duhový poťák a jsem jako duhový. Že? No, já nevím, jak se mám dostat nahoru, to je jako největší problém. Jako, tady...
protože... Aha, no, vyhrál jsi. Motorová pila, tedy normálně motorovka. Dobře, ok, chceš to vyměnit? Jo. Dobře, já zvědavý, jaký to bude tady. Já budu, počkej, já tě vidím. Já tě taky vidím. No, já jsem mamka, tečko. A teďka Who's Your Mommy se to jmenuje, a ne Daddy. No, ale pořád se tam píše, že máma bude doma. No jasně, taky zvláštní, že to tam no, nevadí. Já vím, že to byl takový jeden z takových větších updateů potom, když tam přidali tu mamku. Dobře. Já vím, že tady potom můžeš jít i tady nahoru, když si všimneš. To je podalo, máš... jako kdyby si uklouzl. Že máš nahoře takovou jako i... že to můžeš tady jako otevřít tu střechu, ale nevím, jak už se otvírá. No, klidně mi to můžeš otevřít. Já právě nevím, tady se snažím za tu páčku, ale ono to nefunguje. Ale ne, já ti ukážu, jak se sbírají ty prášky. Hele, vidíš ty prášky? No, vidím, dej mi. Dělá ti to něco? Zatím ne. Já myslím, že tohle jsou právě prášky, které by tě měly léčit. Aha, tak to je hnus. No, já si je právě vezmu, děkuju. Tak dívej. Tohle... Levituju. Já nechci levitovat. Hlavně... Ne, do toho záchoda. Zapomeň. Jak to tam zakrývá, ne? Ne. No počkej, tak to ještě ve tvůj prospěch tady to. Já tady teďka... Budu hrozně dlouho levitovat, ještě 20 vteřin. Já jako svému správnému dítěti budu hrát, aby si usnul. Dobrý, no, tak já tady mám teda ty blíče, to savo nějaký, tak to ti nedám, díky bohu. Jako, je to fakt divný, vypadá to jako kdyby si byl nějaká kamera takhle prostě v nějakém nákupáku, jak máš ti otevřít ty oči, víš co? Dopryč. OK. Vlastně vím, pro co jdu. Ne, popovaž se. Nepopovaž se. Dobře. Já si ti ustřelil nohu, ty nemáš nohu. Proč se to co? Proč se ptá to najednou? Ustřelil jsem ti nohu. Ne, dej mi tu pistoli. Už to nejde brát, já ti chci sebrat. No, vem si, já ji nechci už. Já měl to, že ti to můžu... Ne, popoj se na to auto šáhnout. Já si vezmu tohle, počkej, pojď sem. Jen si to vem. Ne. Ty se mnou hýbáš. Já tě právě chci to. Ale tady, mídlo, můžu ho sníst? No... Nejde. To? Ne? Ale, savo. No. Of, kámo, umírám. Ne, dal jsem ti poťák. Ne, poťák, teda ty pilulky. Já jsem si o tebe stará, tak sakra, tady jsou baterky. No. Ne! Počkej, já můžu zabít na tebe tou... O, co to náboje? Ne, baterky? Kámo, baterky tady byly, já jsem ještě jednu stíl sníst, vidíš, jak jsem zelený? Jo. A... Koukám, že puberta tě dostihla. Dobře, ok, tak teď si to asi zkusíme zase otočit. Ne, já nechci být máma. Tak. Ok, jdem na to. A já bych teď mohl zkusit jednu takovou tajnou věc. O který teda gamer nemáš o tom ani šajna. Ne, no tam jsem zrovna třeba chtít ani nechtěl, dobrý, už chce se tady je. Jo, přesně to, co to jsem chtěl, no. Ne! Kámo! Co to je? Ne, taser! Vidíš, jak dostáváš, jak to s tebou cuká? A jo, ježišmarja, už to vidím. Ten taser funguje tak, že nikam nejdeš. Co jsi zmyslel? Takhle se, správně se takhle vychovávají jako děti, když potřebujete, aby nezlobili, tak jim dáte taserem a... Tohle jsem nečekal. Jako, nedělejte to. Jenom v téhle hře můžete. No jasně. Jsi tady o tom mluvil, trošku jsem čekal, že to udělá. Já jsem se snažil dostat hlavně do té garáže, protože mi to nešlo furt. Tak pojď. Když mě někdo furt tazuje. Ale je to očividně jednodušší, teda takhle tím taserem. Oh, to si rovnou vezmu.
Já tam slyším, jak tam zase ten xylofon reš. Počkej, kam jsi šel? To bys chtěl vědět, co? Ty jsi nahoře! Ne, tam nejsem. A kdo to tady teda hraje? Problém je teda, že já se nemůžu dostat nějak dolů. Proč nemůžu? Já jsem moc velký na to? Co to? Ne, ale počkej, teďko bez legrace, já nemůžu dolů. To je správně, to je dobře. To byla past. Dostal jsem tě. Už to jde dobrý, už to jde. Tak teď musím tady teda malého gamesíčka najít. Kam jsi odešel? Děťátko moje. Co? Proč tady vidím všechno otevře... Ne, nech to otevře... Počkej, ne, mně přijde, že jsem ti dal do té motorovky benzín. Já musím najít nějaký prášky. Ale elektřina. Ne. A je dobrý, aspoň, že můžeš mít jenom jednu věc, teda v tom inventáři, ty. Opovaž se! Nepůjdeš tam, nebudeš v ledničce. Co to máš? Duct tape. Jo, lepící, k čemu je lepící páska? A tady jde normálně zapnout tapec. Ale tady je nějaký potion. A mě už zase... Co? Bydličkou? Ne. Nechoď... Nechoď tam. Já větrák, já umírám, to, pomoct. Počkej. A tak toho to by mě fakt nenapadlo, takováhle smrt. Já, ale já k tobě ani nemůžu. Jak jsem k tobě měl jít? Tak to fakt ne. Reálně, ne, ta věc by mě fakt nenapadla, že by si vzal teda ten levitovací poťák a šel by si nahoru k tomu větráku. No, prostě mě tam rozmixoval víceméně. A počkej, teď mě zajímá, funguje tam ta mikrovlnka? F5-ku, ať vidím, jestli tam do toho skočím. Asi ne. Já se tam k ní ani nedostanu. Ale... Já jsem to vypil. Ukáž... Je... OK. Já jdu ven. Ach jo, já s tebou teďka nemůžu absolutně nic udělat. Já nevím, tady... proč jsem to pil, já jsem to chtěl zničit. A mě napadlo se napít a myslím si, že to nebyl úplně nejlepší nápad. Jak dlouho to ještě máš? Ještě tak na 20 vteřin mám svíčku, kámo, v ruce teďka. A čím, co by se tím dalo zapálit třeba? Počkej, můžu se já zabít? Hele, to nevím. Jo? Ne, aha, já mám nekonečnou životu. Jsem vlastně nesmrtelný a tak. A to možná dobře, nebo... Hele, vojde, jsou nějaký trpaslíci, co na mě koukají. Jsi na zahrádce? No. Proč na mě ty trpaslíci koukají? Nevím, no vím, že tady je grill, tak já se jdu... Dáme si dneska grillovačku. Je! Počkej, opalím se aspoň. Tak. Ne, ale už mám krásnou barvu, ne, už nemám krásnou barvu, já jsem si myslel, že budu krásně opečený. Ale ty jsi normálně zčervenal, už jsi začínal být well done. Ne, well done, spíš rare. Co se stane, když, počkej, já věřím, už mi to došlo, k čemu to tady je. Tady je takováhle krásná tyčka. Co se stane, když šťouchnu do vosího hnízda? Ne. Halo? Je! Kámo, tady jsou fakt včera, oni jdou po tobě. Ne. Tatínku, uděláš něco se včelama? Co s nima mám? Mě to vyhoupl úplně. Gamer bojící se včelama. Ale sekačka. Funguje? Ty včely úplně vyhodili nahoru. Mě taky... Právě, já jsem si říkal, co se sakra stalo. Tak dobře, co máme? Já vím. Tak nic, nevadí. To jsem asi možná ti ukazovat neměl teďko. Zvlášť, když jdeš teď do hajslu.
OK, OK. Já úplně vidím, že to teďko Gamer bude chtít zkusit. Ne. Ne. Já si vezmu radši tohle. No, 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 jasně, OK. Já si vezmu nějaký radši jablíčka do zásoby. Už tam běží. Ne, ty chceš tu sekačku! A funguje to, nebo ne? Já myslím, že to... No, nefunguje, že ne? Nefunguje, no. Možná asi benzín tam ještě chybí do ní dát. Nezavírej, ne. Tak to tady bude... Ne! Tactical nuke incoming! Taky to zařvalo u tebe teďka. Jo. Vážně jsem spustil atomovku. Ano. Ale my jsme ono v bunkru. Zavřelo. My jsme právě v bunkru. Já jsem zrovna chtěl říct, neotvírej hlavně ten bunkr. Ono v tu ránu otevře. Myslím si, že mi to stejně nepomohlo, ale... Já právě nevím, jestli by se stalo něco jiného, nebo ne. Bože můj. No dobře, dobře. Tak já si myslím, že bychom mohli dát poslední dvě kola. Mhm. A... Ještě vím, že to je jako taková jako prodloužená zahrada ještě vepředu. A tam jsem teda myslím, že ani nikdy v životě nebyl. By mě reálně třeba zajímalo, co tam jako je. Jestli to teda funguje tady otevřít tyhle ty dveře. A nefunguje, dobře. I tady koště, můžu odletět na koště. Ne, to nemůžu odletět, ale... Ahoj, táto. Jo, jsi u auta. Ano. Já si vezmu tuhle věc. Teďko zase před tátou zdrhnu. Dobrý, tak nevidí mě, takže to je dobře. A tady nějaký, co to je, pacačka na mouchy? Nevím. Dobrý. Zatím v pohodě. Já jsem vzal ten benzín od toho a... Ne, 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 ne! Cože? Ty jsi normálně spustil. Já jsem toho dal jenom ten benzín a on to fungoval. Dobrý no, tak jo, já jsem rád, že to fungovalo, já jsem si myslel, že ještě já to budu potřebovat něco jiného. To bylo docela jako rychlý, no, hodně, ano. Hodně. Tohle to je, já vím, že to je ještě potom nějaký speciální klíč, nějaký zlatej, ale ten reálně nevím, k čemu teda vůbec je. Teďko teda, počkej, kam jsi šel? Já nevím. Já nemůžu mluvit. To je pravda. Maťa, paťa, maťa, paťa. Budeš mě muset najít, no. To jsi teda tatínek, teda. Já se omlouvám, no. Ne, počkej, ale fakt jako rán... Já nevím, kam jsi šel. Kudy? No. Takhle se staráš o svoje dítě. Takhle, jo. Ty taky nejsi... Tak možná někde venku? Nebo ne, o co, že se schoval zas někde nahoře tam v tom... Já tam... Nejsem nahoře, tak ne. Mě zkus najít, challenge. Challenge? Normálně mě nenajdeš, bych se jí vsadil. Ale jsem na... Nejsem nikde jako zalezlej, jsem... Normálně jsem vidět, jako... Není to, že bych byl někde schovaný, jsem na velký ploše, kde je hodně místa. Jako fakt hodně místa, jsou tam... Stromy, voda. Jo, takže seš venku, no, jasně, no, ale... Teďko, ne? Nechceš jít ke vchodovým dveřím? O, už tě vidím. Počkej. Ty seš tam na tu jatě! jak ses tam tak rychle dostal? Co to má oběhnul? Ne, počkej, nebo jde to tam otevřít, já jsem myslel, že to, jo, tady to jde to otevřít, ty dvířka. Ale nevím, co se dá tady, dobrý den. Bylo dobrý, ne, jak jsem na tebe koukal za těma. Já ti tam právě viděl, jak tam jenom koukáš přes to sklo. Mě zajímá, co udělá to druhý tlačítko. Ten don't nuke, viď? Mm-hmm. Co to udělá? Jo, to můžu já... Tactical nuke incoming! Jakže? Jo, ty si zmáčknul ty dvě tlačítka, tak teďko to já nejde... Já se zmáčknu, že zrušit a no. Pak povolit, abys to nemohl.
No, tak uvidíme, zda ty dveře, no. No, tak je to úplně jedno, jestli to otevřeš nebo neotevřeš. Ale ta škoda je teda to, že to nejde takhle udělat, že by si tam to tlačítko znova teda ukázal to červený, to teda, to je škoda. To bys pak vyhrál asi. No. A vím, že tam naproti, tam je ještě taková jakože místnost tamhle, jestli si tam to vidíš, tam jak je vedle mezi těma dvouma obrazama, ale ta nevím, jak jde otevřít. Možná s tím klíčkem. A vidíš to, to mě možná nenapadlo. Pojď to zkusit. Ještě to zkusíme, ale nevím, já tady vím, že nějaký klíček byl tady za tím gaučem. Tam nějaký. Jo, tam je klíč. Tak bychom možná to mohli vzít a třeba si tak potom. Hej, děkuji. Golden Room Key. Aha. Room? No, nějaká zlatá místnost. Prej. No tak to je ono, to budou ty dveře. Tak pojď. Schválně. Jo! Televize. Tak, a co je tady? To je nic není, ne? Taky mi to tak přijde. Proč je to teda Golden Room? A ta televize, nemůžeš s ní něco udělat? Ty máš tak... Jo, tam se můžeš koukat. Zajímavý. Můžeš vypnout a zapnout. Můžu takhle koukat na to, no, koukat ty na mě můžeš takhle, no. Nemůžeš ti tam zamknout. Tak to je pěkně trapný, teda to je čistě jenom nějaká chill místnost. A mě by hrozně zajímalo, jak se dá otevřít tady ta střecha, protože já si pamatuju, jak jsem to zničil. Já jsem viděl právě, že se tam dá nějak dostat, ale vůbec nevím jak, to je hrozná škoda. A nejde tobě se spláchnout taky? Ne, to ne, to nejde. To je škoda, protože tam, no, kdybys to viděl, co tam toho bylo, jako hodně věcí tam bylo, no. Ale schválně. Taky nemáš domů. Dík. Ale víc toho nemůžu koukám ustřelit, což je škoda. Počkej, tak schválně zkusíme. By bylo hustý, kdyby mi to dalo slowness ještě. Oh. Kachtička. Tak já si jdu namočit vanu. To je kachnička, která se jmenuje podle Donalda. A jo. Jmenuje se Dornald, aby to nebyl Donald. Dornald the Duck. Ježiši. Jo, počkej, ale mejdlo je item pro tátu. Vem si to mejdlo. Můžeš mě umejt? Schválně. Asi ne. To je možná, kdyby jsi vzal něco na sebe špatného. Ale tak mejdlem. Jako, víš co? Zkus se napít tady toho. A já ti pak dám prášky. Jo. Pistole nechci? No, ty mě vyléčíš právě, což je jaký fajn. Ale ještě tady možná něco najdem, co bychom ještě mohli použít hezky. Tady je klíč nějaký, nebo to je plácačka? To je podle mě plácačka na mouchy. Svatr. Já to chci vidět. Ale tohle nedělejte. Jo, přesně, nedělejte tohoto doba. A... Je, protože nějak dostaneme šok. A mě to nic neudělalo. No, ono si možná vyhodil pojistky tímhle. A rozbil si celou elektřinu a spal si vlastně celý barák, všechno si zničil. Takový dítě... Jak to říct, takový to všechno, co zničí. A nemůžu tady třeba... Proč to nemůžu zapálit koberec? Škoda, že to nejde zapálit takhle, to je fakt škoda. A vím, že tady dáš ještě dát nějaký to kladivo, že jo, jestli si to pamatuješ z té primární hry. Jakoby co to bylo, takže se dá rozbít tohoto sklo a sníst, že jo, ty střepy z toho. Jo, to... je to možný, že tam něco takového bylo, to už si nepamatuju. To už je fakt hrozně dávno, tyjo. Já si pamatuju třeba tady tu cestu, tím si prošel, jak je vlastně tady ta, do té garáže, že no, tu ventilaci nebo co to je. Já ti to ukážu. Aha. Ono to tady fakt bylo. Já jsem ho našel v garáži, to mě stačí už jen takhle tady. No jo. A je to. Okej. Okay. To bylo takový... Krásná smrt na závěr v podstatě. Já myslím, že to by bylo krásně všechno z té mapy po dlouhý době, po třech letech, takhle hezky si to na to kouknout znova. Jo, já myslím, že to by bylo všechno. Díky,
tady gamerovi, že se přidal na moji cestu k rodičovství. Díky za pozvání. A uvidíme se někdy příště. Tak zatím, čus. Mějte se, ahoj.